tady Radžníš, já vás vítám u Scryingu, ve kterém se podíváme, co nám chtějí povědět krystaly k naší, nebo potažmo k vaší situaci. Tak, mám tady lopitel, takže staré vědění. No a teď mi chodí vzít si na pomoc ten krystal, jenom pro takové své naladění. Chodí mi písmeno F a písmeno H, pokud tam je třeba František Hála, mi teď chodí říct, tak to možná bude poselství přímo pro něj. Nicméně, mrkneme na to. To první, co vidím, je jakási postava s dlouhým zobákem. On to může být nějaký pták, který se snaží svým zobákem dostat do nějaké škvíry, aby vytáhl červa. Nebo to je někdo, kdo rukou sahá do nějaké pasti a vytahuje z té pasti něco. A nebo to je někdo, kdo rukou loví z rybníčku něco, co mu tam spadlo. A je tady vidět jako také ryba, která odplouvá pryč. Chodí mi, že to není úplně tak jednoduše dosažitelné, jo? Že to je něco, jako, kam tu ruku opravdu musím jako strčit a mám trošku obavu, tyjo, neuvízne mi tam. Ale cítím, že tam je nějaké dno a na tom dně něco hledám. A nebo je to ten ptáček, co něco hledá. Ještě mi chodí, že tady vlastně vidím ženu, která se předklání se, ale přes nějakou takovou zítku a podává ruku někomu, kdo je pod tou zítkou, a nebo mu něco podává, nebo naopak, někdo podává něco jí. Ale proč je to tak důležité? No i jako v tom je také ta ruka, jo? Ta ruka, která někam sahá. A možná ta žena má strach, aby nepřepadla, protože nohama stojí vlastně až vedle té zítky. Čeká si, ježišmarja, ještě kvůli němu spadnu, on prostě nemůže jít kolem. Ale mně přijde, že tam nějaký důvod je, proč se to dává přes tu zítku. Něco jako, že to tomu dodává šmrnc té situaci. Tak tam vidím kotvu, která je to vlastně kotva ta situace. Ta kotva pomáhá jak vám, nebo jak té ženě, tak tomu, kdo je pod tím balkónem, k tomu, aby jste se zakotvili v přítomném okamžiku, abyste víc prožívali život tady a teď. A pak mi ještě chodí, že tu vidím někoho, kdo je zavěšený na nějaké gumě nebo na nějakém laně a je někam spouštěný, aby něco nebo někoho vytáhnul. A jak to hovořím, tak jak to říkám, tak vlastně hned se mi ten obraz mění nějaké zvíře, které je obmotané nějakou šnůrou a je vytahované nahoru. Tady to spíš jako v tomhle případě vypadá na kočku. Jo, že jako kdybych kočku od někud tahal, nějakou kočku, která někam zahučela, sletěla. Ale má něco s packou zřejmě přední. Je v tom hodně lásky. Jo, celé to stojí na lásce, máme tady srdce. Já si vezmu opitíčko a napiju se. Tak. No nevím, jestli to pomohlo, ale snad jo. Já totiž točím pořád velmi ráno, ještě nejsem vůbec rozmluvený. Tak mi to promiňte, přátelé. Vidím tady to srdce. Pak je ještě zajímavý, že někdo se snaží do toho srdce jako dobít. Úplně tady vidím nějaká kláda, která, jak to bývá v těch filmech, když rozráží tu bránu. Tak tady je ta kláda, která takhle se snaží bušit na to srdce, aby se otevřelo.
Ale hned je ta energie té klády zjemněná tím, že se ten jako můj vhled změnil ve sladký bonbon. Jo, že tady vidím bonbon, jako kdyby ta kláda byla v té sladkosti, ne v tom úderu, jestli mi rozumíte. Ale ta síla té sladkosti je jako velmi, velmi silná. A pak, jakmile jsem viděl ten bonbon, tak jsem také viděl, že se z toho bonbonu stala mašle. Mašle. Co vám to jako říká, mašle? Jako kdyby se do vašeho srdce snažilo dostat nějaké dítě, ku příkladu, nebo nějaká dívka. Nebo je to nějaký dárek, taky mi ještě chodí říct, a překvapení, že vlastně nemusíte o všem jako vědět dopředu, jak to bude. No, někdo se zkrátka bude dobývat do vašeho srdce. Dítě, dívka, nebo je to nějaké prostě překvapení. Ale já tady vidím jako úplně dívku, která má dlouhý vlasy a takhle má jako dva culíky a na každém tom culíku má jako mašly. Teď mi ještě chodí, že vlastně to dítě s těmi mašlemi stojí pod tou zítkou taky. A nebo tomu také celému přihlíží. Jo, že to je velmi zajímavé, jak se ten obraz mění. Tak přece jenom je to obecný výklad. Jednak vidím tu dívku stát před nějakým panelovým domem. Zároveň vidím pod tou zítkou, ale vidím jako pozorovatelku celé té situace taky. Tak to dívka pozoruje s takovou jako trpělivostí. S velkou trpělivostí sleduje, co se kde děje. A teď mi ještě chodí, že si možná myslíte, že děláte něco po tajnu. A někdo to vidí. A dívá se na to zcela jako nezaujatě, nepodbarveně, ale někdo to vidí a ve vás vznikne takový blbý pocit, Ježišmarja, viděla to? A i kdyby jo, tak na tom to nic nemění. Jo, tam jenom takový jako zájem. Není z toho žádný vyvozování, jako co to ty dva dělají. Když mi úplně chodí, jestli tady někdo z vás třeba nemá milence, milenku, se kterým tajně komunikuje. Možná, že vás nějaké dítě slyšelo nebo vidělo. Ale necítím tady v tom jako ohrožení. To dítě to jenom jako sleduje. Jako chodím říct i se zájmem. Jo, ale není tam to dítě jako šokovaný, nebo že by nad tím přemýšlel, jako co to ty dva lidi dělají. To mi tam vůbec jako nepřijde. Tak, ještě se mrkneme, co se tu objeví. Nevím, pořád mi tady chodí jako panel story nějaký. Vidím jako dva panelové domy vedle sebe. A jsou to skutečně sousedící panelové domy, jo. Ale není v nich jako víc teď informací, než to, že ty dva panelové domy sousedí spolu. Asi tam je nějaké tajemství. Asi nemá být něco odkryto. Ten jeden panelový dům má takové psí uši. Tady vidím taková psí ouška, to mi skoro připomíná mě. Já jsem s Amálkou v tom paneláku, ale možná, že nežiju s pejskem sám. Akorát Amálka nemá takový uši, tady to jsou víc takový jako plandající uši. Že? No jo, život je plný tajemství, přátelé. Tak si necháme něco na příště, co říkáte. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.